Pardubice. Pavel Gru. Tomáš Komika, Alex Stenbeck daleko na trojce a má krásná trojka. Vytvořil dobrou celou pro Jakuba Houšku a podívejte se na to. Opět dobře. O, krásná přihrávka, Eda Koptásek. To byl pas. Prokopsanina. A krásný blok, Martin Mák do zázornu. Máš to Michálek. Takže Kostrašička. Dobrá clona, krásný pohyb balónu. Pečeři na zakončení, no tak to je famozní kombinace. Tiki taka, 9 pro domácí, začíná se nám to nějak dramatizovat. Jakub Houška opět dává křídla domácím a jeho oblíbená troječka z vrcholu trojky. No, skvělé, skvělé Ondra. Dokonalá práce. Pardubice hodně ukrajují. Dobrý pohyb balónu a Tomáš Pomykálek je do pistole. Krutil vyvěsil Danace a další téma. Jakub Houška. No tak vidíte, proto je tam. Tyči musí brzdit. Houška, klouba Houška, to je neuvěřitelné. Nechce jít mimo slonu, ale jo, dal ho nepustil. Ale N1! Pro Hrušišku.